Česká televize a biografii Tuma uvádí a nominovaný čtyřdílný film Štěpána Tumy a Jiřího Tumy. Tumovi druhá řada. Hrad v hrojí Kristýna Kapitová, Štěpán Tuma, Charlotte Lagotová. Jiří Lábus, Eva Bosková, Lili Šímová. A další. Takže Jiří Tího čtvrtý. Čáry máli v počítači. V minulém díle jste viděli artefaktorovou spolučačku bývalou Kristýnu, která byla uprchlá ze svého domova z Ústeckého kraje a potrestána čarována čertama. Ve dne je havranem, v noci člověkem. Nemá nic než svoje vlastní oblečení. Když jen letí ze své kostelní věže, byla postřelena zuřivým nepřítelem zvířat inženýrem Erem Kučerou a dostává se do bytu našeho artefakta. Za dobrý skutek ukradne Charlotine herecké šaty a získá práci si na televizi, kde pracuje je artefaktová střenka Lili, do níž si začínají pikat. Pomocí počítače se dostane k zaklínadlu, kterému umožnit návrat do jejího domova Ústeckého kraje, které by mohlo umožnit. Zaklínadlo je však zneužito Kučerou, kde jako do Ústeckého kraje pošle nenávené psy a jiná zvířata a také k artefaktovou střenku Evičku, tu, která ho přistihla v přičinu. Protože se střetnutí odehrálo před dlouhý klecí. Celý život zasvětil boji o věčné přátelství. Ovšemže ne, pardon. Poslech, já tě znám. Ty jsi Tina. Zlý čer. Ty jsi chtěla něco pověděla. Taky se ho zjistil muže. Napůl prezidentova ženská. A napůl Havran. To je fantastický. Ty mlč. Napůl prezidentova ženská a půl Havran. No ty jsi nás, Kristýnko, těho zjímého muže a taky jsi rána prezidentovou ženskou a taky Havran zjímu. No co jsi radila? Co jsi radila takovou kresku? Teto, nedělej z toho kovbojku. Bych byla celá šťastná, jak bych byla na půl ptá. Už ani slovo já nestrpím. Jo. Aby si dělala někoho adivku, tak někomu mu co utekla z mého hrodného domova. Ale já tě, počkej, jak jsi zpomenul. Já tě, Tino, uberu. Promiň, nebo přestaň. Uberu, korino. To jsi neměla dělat, ježiši, to jo. Kristýno, orenok, orebuch.
Na milosti nás Štěpán Tůma hrají. Štěpán Tůma, Šarlota Labutová, Pavel Zubíček, Ček, Eva Vosková, Lili Šímová, Kristýna Kadecová, Miroslav Táborský a další. Hudba Jirsov Uhlí, kamera Václav Stejskal, režie Jiří Tůma. Vyroval Centrum tvorby pro děti a mládež Česká televize v roce 2024. Každý dom, každé dítě, každý strom, děkuji se.